Tato velká hranice klestí a odpadového dřeva měla sloužit k upálení čarodějnic v roce 2020. Jenže z důvodu velkého sucha bylo hejtmanem pálení zakázáno, takže k tomu nedošlo. Takže pozor, čarodějnice pořád žijí mezi námi. Tak bacha. A protože tuto hranici bylo potřeba nějakým způsobem zlikvidovat, nejlépe tedy spálením, takže po příchodu dešťů a odvolání zákazu se o to postarali naši hasiči. Udělali si na to námětové cvičení. Thank you.
úkol i účel byl splněn, až na to, že ty čarodějnice zůstaly. Ale pozor, potom přišel ostrý zákrok. Byl zachraňován vytopený sklep.